Vítám vás. Chtěl bych vás seznámit se současnou situací na planetě Zemi v této době v roce 2007, tak jak lidé si volí své životy, své konání, své činy a jaké to má důsledky pro jejich kvalitu života. Rád bych vám předal poselství od Aštara Šerana, velitele velké vesmírné flotily, která se právě nyní střídala s Ptáhovou vesmírnou flotilou z Plejád v počtu 100 000 mateřských lodí andělů z nebe. Hovořím k vám já, Aštar Šeran, skrze Iva Bendu, k vám lidem planety Země. V současné době lidé se směrují ve velké většině do temných světů v negativním stavu dálkového ovládání silami temna, a to z 90% všech jejich voleb. Můžeme vám sdělit, že tito lidé si volí ne dobrou budoucnost. A proto jsme my tady, abychom jim pomáhali k obratu a k nápravě a radou, pomocí jim ukázali cestu směrem ke krásnému, hodnotnému, šťastnému životu, takovému, jaký žijí andělé v nebi, všechny vyspělé společnosti. My zde v lodích nad vámi máme spoustu práce, kterou vykonáváme pro vás, pro planetu Zemi, tak, abyste mohli přežít, abyste mohli zde existovat v této sféře, aby příroda byla udržitelná pro váš vývoj a aby mohla planeta tuto velkou zátěž pozemského lidstva přežít. Jsme tu z lásky k vám, k lidem planety Země, a tuto práci vykonáváme nezištně. To znamená, my máme své vlastní domovské planety, krásně harmonicky vyvinuté, v rovnováze, a neusilujeme o žádné jiné světy. Jsme tu v rámci kosmické konfederace planet, která čítá obrovské množství společností této galaxie, ale také se sdružuje do mnoha jiných galaxií stvoření, v nebi, v pravém stvoření. Chtěl bych vás upozornit, že většina lidí, to znamená 95–6% této planety Země z 6,5 miliardy, si volí tento negativní stav, toto dálkové ovládání v nevědomosti, silami temna, pomocí vln, to, co vám naprogramují, přes antény na Měsíci vyšlou sem na planetu Zemi a vy podle tohoto jednáte, chováte se a žijete své pseudoživoty. Proto vlastně nejste schopni tuto situaci řešit, protože tyto programy jsou rafinované, postavené na vnějšku, na vnějším lesku, na hmotě, na materiálu, na kalkulacích, na takzvaných výhodách. Všechny tyto výhody, které vám nabízí druhá strana, mají jediný cíl vás dostat za nimi, za silami temna, to jsou ještěři z temných světů, do děr v temných světech, odkud vás ovládají. Připravuji vás na to všemi prostředky, a to počínaje druhem vztahů, negativních vztahů, programovaných jak zevnitř, dálkově vlnami, tak vnějším způsobem přes média a přes vaše okolí od jiných lidí.
Co se týče médií, tak tam probíhá opět masový ovládací proces vašich struktur a vašeho chování. A to tak, abyste byli zaměřeni na boje o energie, na zevnějšek, na materiál, na hmotu, na věci a aby vám unikal vnitřní obsah života, aby vám unikaly hodnotné, láskyplné vztahy, abyste byli mimo pravý život, abyste se nemohli těšit a radovat z lásky a radosti bližních svých. Chtěl bych vás všechny upozornit, že s výjimkou 2% obyvatelstva se takto ze své svobodné vůle necháváte ovládat na 90-95% silami temna a technologie, které tady vám dodávají, jsou z jejich temných světů za účelem investice, kterou chtějí se ziskem zpět. V současné době pokračuje toto dálkové ovládání pomocí technologií sem na planetu Zemi, množstvím čipových technologií, které mají za cíl vás dále dostat do většího a většího režimu ovládání, to znamená 96, 7, 8, 9 a 9,9%. 99,9% znamená, že vám zbývá jenom 0,1% vaší pravé svobodné volby. A 99,9% znamená, že toto množství života si vybíráte dle ovládacího programu z temných světů, který vám naordinovali negativní entity. Znamená to pro vás, že nejste to vy, ale vaše podstata je skrytá a nemá možnost se dočasně projevit. Váš duch a duše jsou zapouzdření, uvězněni v pouzdrech dočasným způsobem do doby, nežli budete vysvobozeni námi a stvořitelem prvotním všeho a všech. Proto tedy vás varujeme většinu tohoto pozemského obyvatelstva, abyste se vzpamatovali, abyste zanechali negativních voleb, abyste přestali lpět na majetcích, na penězích, na věcech, abyste se zaměřili na své vlastní nedostatky, svého vnitřního vývoje, svého chování, svých vztahů a abyste začali tyto vztahy a své myšlenky přeorientovávat do pozitivní roviny. Teprve otevřením duchovního srdce, které máte ve středu hrudi a které většina z vás má zavřené, tak teprve otevřením duchovního srdce zde můžete začít vyciťovat lásku, dobro, pravdu, moudrost, inteligenci a radost stvořitele prvotního všeho a všech a také můžete vyciťovat inteligenci a rady, informace nás, andělů z nebe, z vyspělých nebeských společností. Dostáváte tyto rady každý neustále, ale je jenom na vás, jestli si je vybíráte ke svému životu či nikoliv. Tyto rady jsou vlastně tichým hláskem ve vašem duchu, jednoduchými slovy, žádné složitosti, žádné výhody, žádné orientace na materiál, žádné orientace na majetky a peníze, ale naše rady vám radí konkrétní okamžité kroky v životě, nikoli v plánování. Radí vám, jaké správné volby učinit tak, aby se váš život mohl zkvalitnit, zlepšit, být šťastnějším, harmoničtějším, zdravějším
a abyste více času měli na sebe a méně jste otročili a pracovali pro ty, kteří z vás vysávají vaše energie. Zvláště upozorňujeme všechny ty, kteří si volí novodobé otroctví, to znamená neúměrný čas a intenzita práce, kdesi v otrokárnách, za nejasným účelem a nikoliv nezbytně. Vy vidíte, že vás nutí tyto ovládací struktury pracovat neúměrnou dobu a když přijdete domů, takzvaný volný čas, tak i doma máte ještě práci, jste zaměstnáváni a teprve vám nezbývá už téměř žádný čas na váš odpočinek, na váš relax, na vaše vztahy s bližními, na váš vlastně pravý, hodnotný, odpočinkový život. My v nebi žijeme právě opačně nežli lidé planety Země. To znamená, máme maximálně 2 hodiny práce pro společnost, to jsou nezbytné 2 hodiny, a jinak většinu času, přepočtu na vaše podmínky, většinu času žijeme vlastně v radosti, ve štěstí, ve vztazích společně, nikoli v izolování a separování, jako vy zde. Vlastně si povídáme navzájem, radujeme se, tancujeme, zpíváme, navštěvujeme přírodu, věnujeme si svým nejbližším, vyznáváme si lásku, milujeme se a máme vlastně náš život harmonický, zdravý a šťastný. Naše společnosti jsou bezpeněžní, neboť ke kvalitnímu a hodnotnému vyspělému životu nejsou potřeba žádné peníze. Je jenom na vás, co si zvolíte. Každý z lidí na planetě Zemi si může volit takový či onaký život. Může si volit pozitivní, láskyplný, harmonický život. Může si volit negativní, otrocký život s problémy, s nemocemi a s dalším směřováním do temných světů, kde už neexistuje takovéto světlo jako zde, ale jenom tma anebo šero, a kde jsou tyto entity jako ubožáci a bojují mezi sebou o každou nezbytnou energii pro přežití, a to o život a každodenně. Do takových společností se většina z vás směřuje, ale kdokoliv má šanci a příležitost zde na planetě Zemi na obrat, máte zde spoustu impulzů a příležitostí, jak začít pozitivní a kvalitní, láskyplný život. Toto vám sděluji skrze Iva Bendu, já Ashtar Sheran, velitel velké vesmírné flotily.